každopádně všem ředitelům dětského domova nebo dětských domovů, ale i těm, kteří v něm pracují, protože to jsou ti, kteří vytvářejí ten domov. Pokud oni budou mít tu rovnováhu, budou mít ty priority na svém místě a budou mít tu empatii, tak ty domovy budou plnit ten účel, který mají mít. Každý ředitel, nejen dětského domova, je sám a všichni od něj očekávají, že se vždycky bude vědět rady, že vždycky rozhodne dobře, že vždycky rozsoudí pře a podobně. Ten ředitel je jenom člověk, který potřebuje mít někoho, s kým porovná ta svá rozhodnutí. I ta vnitřní, i ta vnější, zda jsou dobrá, zda jsou přínosná, protože jedná se vždycky o rozhodnutí a hlavně dětské duše, což opravdu není lehké. A tady v tomto projektu je možné se potkat, nebo se potkáváme s dalšími řediteli, respektive teď ředitelkami, které mají stejná rozhodnutí, stejné noční můry nad tím, zda to bylo dobře nebo nebylo dobře. A v tom porovnání a v tom nadhledu Dana a Ondry je obrovská studnice, kde si můžeme načerpat. Takže já jsem v podstatě jezdím pro načerpání si. Já jsem se rozhodla na základě zkušenosti, kdy Ondra z Amakui vlastně k nám přišel poprvé s Veronikou Kašákovou a nabídli nám projekt být průvodcem dětí odcházejících z dětského domova, což báječně fungovalo a funguje dodnes. A poté pracoval vlastně s celým týmem, individuálně i týmově, jako coach, což nám všem pomohlo v tom, aby se ten tým stmelil, aby si lidé uspořádali svoje priority a úžasně to ten domov celý posunul. Takže když přišla nabídka na tento další projekt, tak jsem ho jenom přivítala. Já jsem Věra Splítková z dětského domova Pepa v Lasci u Příbrami.